zdravím vás u dalšího vlogu. Zrychlené intro. Takže dnešní den by se dal charakterizovat jako velice zajímavý. Kouknu se z okna a tam na mě číhá jaro. Nevážně, neví nikdo z vás, co po mně chtěl? Ale dneska tady nechci kecat zase jenom o počasí, že jo? Nejsem přece nějaká podělaná rosnička. Počasí hoďme stranou. O čem bych se chtěl dneska bavit, je spor mezi Amerikou a KLDR. Určitě jste to slyšeli. Amerika se snaží Severní Koreu vyprovokovat a celý tenhle ten spor mi spíš připomíná hádání se dětí ve školce. Koukni, jaký mi maminka koupila nový auto. Na tom nic není, takový mám 3. Ale já mám 4. Ale já mám nový počítač. A nám chcípnul pes. Tentokrát si vyhrál. Ono přijde mi to velice užitečné hádat se o tom, kdo nás vlastně může zahubit rychleji a efektivněji. Ale zatímco se KLDR snaží zbrojit a snaží se strašit celý svět. Na druhé straně však situace jiná. Právě tam dneska Psy vydal novou písničku. Ne, nemyslím žádného psa nebo kočku nebo mamuta nebo prostě cokoliv. Myslím tím autora Gangnam Style. Pokud nevíte, co je Gangnam Style, a kdo ji ještě neslyšel, určitě ji najdete dole v popisku videa. A jestli ne, tak jsem na to prostě zapomněl. I když je písnička totálně retardovaná, počase se stává chytlavá. Jasně, každý ho baví něco jiného, ale já jsem si ji hned stáhnul do mobilu. Takže tohle bude asi pro dnešní vlog všechno. Snad jsem vám řekl všechno, co jsem chtěl říct. Jo, vlastně ne, moment. Pokud máte nějakou otázku na tenhle ten kanál, napište nám ji do schránky. Pokud se těch otázek nasbírá hodně, tak si na ně odpovíme v dalším videu. Takže doufám, že se vám tento vlog líbil, pokud ano, můžete ho sdílet nebo zanechat like, nebo odběr. Vlastně, je to na vás. Pro dnešek se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího videa. Outro!